Pak bude druhý maďarská karta, to se hraje vždycky, že jo? Takže stačí, když vás na jihu podpoří nějak hodně lidí, jak řeknou, že to je proto, že jste jim něco slíbila. Co jim na to řeknete? A viete čo, ja mám pocit, že maďarská karta už nie je veľmi modná vec na Slovensku. Už to, myslím, že už to vyprchalo, že to už je skôr vec minulosti, než... Už som to dávno naozaj nepočula, že by niekto hral s touto kartou. To sa schová, až než sú takovýhle voľby. Napriek tomu, ako ja sa uchádzam o dôveru všetkých občanov, aj príslušníkov národnostných menšín, pretože všetkých tých, ktorí majú pocit, že... No tak přece nebudete říkať, a vy mne nevolte, vy tyhle ty, ako... Nebo vaše hlasy nechci. Aj majorita je v tomto už trošku ďalej, že by riešila takýto problém. Nech sa páči, doporučujem tie ďalšie voľby. Ty další? No, proč na tyhle? Už to nestíhate. Ja to už nestihnu. Ja si myslím, že sa to, dúfam, verím tomu, že vysvetliť dá. Ja som naozaj liberálna kandidátka a snažím sa, ako keby jedným z cieľov je, že možno aj obrúsiť tie hrany. Ja sa omlouvám, a tady budú klíze, ja sem vylila si do tej vody. V pohode, v pohode. A povídejte dále, a tady vytřu podlahu začínu. No víte, když ja som sa narodil takhle šikovnej, tak sa s tým nedá nic dělat, no. Ja kľudne počkám, aby som nerušila. Tak promiňte, ja som vám tady chtěl nalít krauzi nádu, no tak. Ďakujem. No proste súhlasím s tým, že ak je to nejaká ľudská prirodzenosť, tak ako hovorí pápež, treba ju rešpektovať a prijať sám na sebe a prípadne, aby sme ju akceptovali aj my ostatní. Myslím, že to je dosť dôležitý princíp. Ale tak vôbec na tie konzervatívne by ste asi mali. Další otázka, co na vás bude rád, je tá národovecká, jestli ste pro Slovensko, Slovenka na Slovensku. Alebo iná alternatíva. No ne, jestli ste pravá Slovenka na Slovensku. Pravé Slovensko? Ja som Slovenka, hlásim sa k Slovensku, vždy som sa mala chuť vrátiť, žiť v tej krajine, nezostať nikde vonku, ale zároveň jasne komunikujem to, že si myslím, že naše miesto je v Európskej únii, čo inak mimochodom väčšina kandidátov, že sa cítime byť súčasťou Európskej únie. Som aj Európanka, okrem toho, že som Slovenka. Jestli se vám vybaví nějaká maličkost vôbec? Tak úplne prirodzene, akože v téme napríklad... Prezident je hlavným veliteľom ozbrojených síl a úplne úprimne sa priznám, že tomu... Dobře, a kolik vy máte vojákov? Vo voľnej chvíli. Ale zo pár tisíc ich je, ale... To znamená zvládnout oba dva, jako. Dostala som raz na diskusii otázku ohľadom stíhačiek, tak tam som cítila, že mám isté deficity, ako toto nie je úplne môj obor. Stíhačky, řeknete, že trváte na tom, ať stíhajú. Že sú, hej. Možno áno. Že nemáte ráda, když dělá jakýkoliv jiný činnosti než stíhání. Áno. Našťastie ten pán, ktorý tú otázku kladol, si v tej otázke aj odpovedal, takže nebol to taký problém napokon, ale tam vidím, že tam sú určite deficity a určite by sa ich našlo veľa. Ale to, s čím napríklad... No zmeniť, ale tak vy ako prezidentka případne môžete nastolovat agendu nebo o tom mluvit a tak dále, ale stejně, jak si ta politická moc je v rukou parlamentu a vlády a má to svoje limity, že jo, tak žijete na Slovensku, tak to znáte, teď jste tam měli diskuze o tom, co prezident může a nemůže, že když byly ty demonstrace a podobně, tak se to tam prožívalo. Ale já vám řeknu, co vám určitě budou dělat, to ví asi každý. Tak první budou říkat, že ten váš soupeř je v zahraničí známější než vy. Protože on je známý tím, že pracoval v Evropské unii, že jo, a oni vám budou říkat, že teda on bude dobře reprezentovat Slovensko, tak co budete na to říkat? Súhlasím s tým, že je známejší v zahraničí a má tam zrejme aj viac skúseností. Primerane tomu, alebo priamo úmerne tomu, mám väčší vhľad do toho, čo sa dialo doma. Pretože nedá sa byť aj vonku, aj dnu. No to je dobrý mu vysvetliť, že nemá tušení, co sa doma dialo za tým. Tušenie možno má. No týmhle bych začal, no. Tušenie možno má, ale tú mieru vhľadu, ktorú má človek, ktorý žije a pracuje na Slovensku každodenne, to si trúfnem povedať, že mám väčšiu. Že znáte líp vy. Jo. To je dôležité, sú ty formální věci, no a dcery? Dcery ty nebudete moc brát sebou nikam. No, občas určite áno, keby teda to už ako keby bolo na stole, toto riešenie. Určite to znamená stratu súkromia, bez pochyby. A jak on to je? On prezident sídlí v tom zámečku, tam uprostred Bratislavy? Nie, môže bývať aj doma. Môže bývať doma? Môže bývať aj doma, áno, samozrejme. Je taká rezidencia pre prezidenta, ale keďže bývam nedaleko Bratislavy, v podstate nejakých 20 kilometrov, tak je to veľmi jednoducho logisticky. No ne, to by nám rostly. Oni vám řeknou, že im porostou náklady, jestli budete jezdit denně 20 kilometrů. Že to bude stát 6 euro a že ty mohli jít na dobročinné účely. No, nemyslím, že toto bude problém. Terajší prezident chodil do Popradu, čo je podstatne ďalej a myslím, že to nebola taká otázka. Nebyla, jo. A prosím vás, když takhle jste vytížená jako právnička, a co děláte, když máte volno? Tak predovšetkým úplne na prvom mieste, že som so svojimi deťmi, so dcerami. No, ale myslím, no. Keďže úplne, že ani oni nemajú chuť byť vtedy so mnou, hej. No tá 15-letá je na nejaké združení politických strany a... Ta starší je s přítelem, s kterým si to vyjasňujou a vy máte čas sama pro sebe, tak... Oni budú veľmi radi, že sme ich takto rozobrali, skutočne to sa... Poďakujú sami, áno, určite. Zdravíme, devčatá. Aha, no a tak když si pustíte muziku třeba, nebo film, nebo něco, co si pustíte? Mám rada jazz. Jo, vy máte ráda jazz, s tím já mám problém třeba. Já jsem vždycky chtěl mít rád jazz, abych vypadal jako intelektuál. A hrozně mě les na nervy. Ale je jazz a jazz. Ja tiež nemám rada jazz, keď mám... Poslouchali ho sami fousáči. Ano. A vždycky měli zavřený oči při tom a pak řekli, výborně, Láďo. A... Ja mám rada, keď tam je cítiť melódiu, keď to není o ladení nástrojov. Ja rytmus potřebuju a v tom jazzu ho nie... Ale je. Ja myslím, že jazz je zábavný pro muzikanty hlavne. Musí tam s tou kytarou a tohle, ale nevím, ale tak jako proti gustu žádný, když putá. Takže máte ráda jazz, jo? No a také zatancovat si jdete nebo někam za muziku? To veľmi už neviem, či 45. Pravý křídlo je doma teda? No, ja som sa chvíľočku pokúšala tancovať flamenko. Flamenko? Lebo to sa mi páčilo. Už sa hodilo pri slovensko-španielských jednání. Hej, ale tak nejak mi na to už potom nevyšiel čas, ale veľmi sa mi to páči. No a jak si představujete, že byste tu agendu nastolovala? Třeba když by se vám něco nelíbilo nebo něco, takže byste řekla, že chcete mít projev? Tých možností je samozřejmě viacero. Oni vyčítají Kiskovi, že chodí málo diskutovat do těch pořadů nebo někam, kam já nevím. Ale já nevím, jestli je to, co je potřeba, aby prezident chodil pořád něco vykládat. Já si myslím, že aj prezident Kiska zohral velmi významnou rolu a těch kompetencí, které prezident na Slovensku má, vůbec nie sú bezvýznamné. Sú limitované, ale nie sú bezvýznamné. V každém případě má priamu legitimitu od ľudí. A aj v rámci tých definovaných kompetencí, například vetovacia právomoc voči zákonom alebo možnost venovací právomoci. Nastolit tu agendu, jako jak byste chtěla třeba, byste měla pocit, že se děje něco, co vás obzvlášť jak si dráždí, takže byste se k tomu vyjádřila třeba pro média, protože ta odezva samozřejmě je jiná, když to řekne prezidentka, než když to říká. To je taká jako keby reaktívna poloha, že by som sa vyjadrila, keď sa niečo deje, ale zároveň jednak dopoviem iba to, že v tých striktných právomociach, ktoré prezident má, napríklad menovacie právomoci, to je na Slovensku veľká téma, menovacie právomoci vo vzťahu k sudcom. Budúci rok sa bude voliť napríklad generálny prokurátor a má ho menovať prezident. Minulý v tom predchádzajúcom volebnom období to bola veľmi zaujímavá hra politická, menovanie, respektíve voľba generálneho prokurátora a následné menovanie. Toto je veľmi zaujímavý medzník, ktorý nás čaká, ale keď som spomenula témy, že neférovosť, nespravodlivosť, tak ako som bola ako advokátka pri ľuďoch, keď sa dialo niečo nespravodlivé a nefér, môžem byť obrazne povedané pri nich a pritiahnuť na ten problém mediálnu pozornosť aj ako prezidentka a zároveň z tej pozície sa dá žiadať vysvetlenie, vytvárať legitímny tlak na orgány výkonnej moci, aby tie veci riešili a zároveň, keď som spomínala tie systémové deficity vo fungovaní orgánov verejnej moci. Systémové deficity v ochrane verejnej moci, tak když budete chvíli mluviť, tak ja vôbec nebudem vedieť. Nie, tak dá sa to vysvetliť. Napríklad to, ako funguje prokuratúra a polícia, tak tam máme zo pár kazítok. A vy tam máte toho Harabina, že? Nebo jak se jmenuje? Štefan Harabin. Harabin, a ten by měl mít muzeum. Ředitel muzea by měl být. A on by byl jediným exponátem zároveň. Je to jeden z kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky v súčasnosti. Ten taky byl tím prokurátorem přece. On je sudcom Najvyššieho súdu, predtým bol ministrom spravodlivosti, zároveň bol členom súdnej rady. A on asi od roku 62 už takhle tam je, nebo? Od ktorého roku neviem, ale bolo to... Od nepamäti dá sa říct. No a proste dajú sa robiť aj tie návrhy a zmeny v tej systémovej rovni, respektíve iniciovať ich a vytvárať verejný tlak na to, aby sa udiali. Nemusíte mluvit srozumitelně, víte to? Já vím, ano, snažím se. Jo, protože taková ta hantýrka těch politiků iniciovat systémové změny, to je pro lidi, jako když na ně hážete cukrovou vatu. A spousta lidí neví vůbec, o čem se mluví, anebo usnou, protože ten mozek to odpojí. A vlastně jedním z úspěchů politika bývá, když umí mluvit tak, že mu lidi rozumějí, což někdy vyžaduje určitý úsilí. Pak je druhá věc, musíte být usměvavá, to víte. Měl jsem dneska pocit na té vaší tiskovce, když jste jaksi si přebírala tu podporu od pana Myslíka, tak jste působila tak smutně. To já tady někdy působím taky smutně, ale já můžu, protože já nekandiduju. Ale vy byste měla být teď rozářená až do konce voleb. Súhlasím. Trénujete si to doma trošku? Ani nie, ja dosť sádzam na prirodzenosť, ale dnešná tá situácia bola pre mňa, jednak ja som to vedela asi 2 hodinky predtým, než som pred tými kamerami zrazu stála a uvedomovala som si to, že je to celkom vážna zodpovednosť, ktorá teda ešte väčšia, než som prežívala dovtedy, takže asi v tej chvíli som ten úsmev úplne tak necítila, ale máte pravdu, že úsmev ku mne prirodzene patrí, ale keď sa zamýšľam alebo premýšľam a rozprávam, tak se přitom neusmívám. To je hlavní ten, že to všechno, ta různost. Dobře, a jak já bych tam, tak já jsem taková staroběloba, jako co já bych mohl přinést jako za různost? Že bych byl jako vzorek, starý vzorek, ukázka starých vzorků. No ne, tak si vezmete svoje syny a s nima něco dohromady uděláte a v tu chvíli to bude... Já sám, což bych byl syny. Tak dobře, nechcete se dělit o pozornost, to chápu. Ale já ne, tam nejde o pozornost. Já chci, mě by zajímalo, co jsou ty progresivní trendy, kde bych jako ještě mohl taky být progresivní. Protože jinak by bylo diskriminační, kdyby někteří starší běloši nemohli, heterosexuálové, se uplatnit tak, jako mladí, pestří, ostatní. Já bych asi... Pane Kraus, já bych asi na to potřeboval víc času na zamyšlení. No, už to dostal. Dobře, tak ale... Akorát na začátku, že to Obama jako prolomil, to, že vlastně politika se přesunula na sociální sítě, akorát bohužel ten trend tady u nás je vlastně, jak se tomu říká, no takový to, že se dělají ty trolové a nahánějí si ty falešný vlastně názory a tak, takže ta Česká republika, no asi ta slovenská si proto našla jako svůj vlastní jako channel, což si myslím, channel, není kanál, úplně, já to můžu překládat. Není úplně jakoby pozitivní. Já si ho sem beru, protože ho můžu překládat rovnou, ale... No ne, počkejte, to, že si nahání troly, to dělají všude. To není jenom tady a na Slovensku. Ale samozřejmě tady to asi víc vnímáme, protože se to víc projeví. No ne, tady to dělají blbě, takže toho každý ví. Já vím, ale v Americe to dělají tak dobře, že ovlivnili volby, hele, takže teda nevíme to, ale ne, vypadá to. Jenom říká. Říká nebo vyšetřuje. No ale to je jedno, tak to je takový kas, který tam, s kterým je nutno počítat. Ale samozřejmě ty trendy jsou na těch sociálních sítích ty lidi ovlivňovat a působit, takže tam ta plocha bude čím dál větší. Tak co by třeba slovenská prezidentka, rozumíte, nějakou show, takovou malou show? A já si myslím, že to je spíš dneska, to není až o tom jako vyumělkovávání, ale lidi si vážejí autenticity a tomu, když nikdo moc jako nic nehraje. Takže víte, abyste měla takový klip, tam hrajete, to není dobrý, já jsem to viděl. Ne, jak tam hraje u politiků, ta strnulost u politiků je vlastně jakoby, si myslím, na max. Když to vezmete, protože všichni jsou showmeni, jo, vy, já, všichni jsou vlastně, všechno to je jako entertainment. I politika musí... No, tak paní Zuzana začíná s entertainmentem. No, zábavní průmysl, aby lidi měli pozornost, tak musíte je bavit. A teď vlastně jsou lidi, kteří nejsou vůbec strnulí, a pak jsou lidi, co jsou strnulí. A v té politice ta strnulost je velká. Takže kdybyste chtěla jakoby v tom být pokroková, tak bych doporučil na těch soušlu nebejt strnulá. A já jsem vás neviděl. No, takhle, abyste tam nebyla strnulá, to je dobrý pokyn. No, no. Čili vy budete 3 hodiny něco dělat, pak řekne pořád strnulá. Ne, ale vy jste měla takový klip, takový hraný, tak vidíte, to se nemá hrát. Já myslím, že ten klip byl dobrý, byl velmi profesionálně urobený a je celkom dobře hodnotený. No, to vám chválili ty, co ho dělali, ne? Ne. Ale souhlasím s tím, že autenticita a přirozenost je nejvíc. No takhle, autenticita u těch lidí, jejichž autenticita na lidi působí pozitivně. Tak. Protože jsou některý autentický lidi, jejichž autenticita lidi odpuzuje. Ale to není teda váš případ. Ale takový lidi potom asi by neměli možná dělat. Jakoby, dělají, já vím. A s větší vervou, protože oni čekají, až začnou být sympatický. Ale musíte si na to koupit svoji televizi. No. Já na těch narozkách sama nebyl. No to ne, to, jestli jo, tak budete vyšetřovaný. Tady nesmíte jako mít žádný politický názor, protože vždycky se objeví ta parta, co ho nesnáší a okamžitě z vás udělají společenskou kreaturu. Ne, ale druhá věc je, strach je všude přítomný, ale často z úplně imaginárních věcí, které nám narostly do obludných výší. Je to tak. No a tohle to teda byla součást toho portfolia, no tak to je krásný. No a potom vlastně máme ještě jako druhý video, kratší. To tam máme taky. To tam máte taky a to je vlastně už ukázka z té show, protože vlastně ona se tady není licence. Jo, to tady nemáme, protože oni by zase, jo už vím, to mě říkali, že nemáme, bo oni chtěli, aby jsme jim podepsali, že právě kvůli právům to budeme používat jenom rok nebo to. A druhý problém pak máme s tím na YouTube, protože nám řeknou, že to je CBS a že my to tady nemůžeme používat, takže to je my tady nebudeme dělat. Jo, ale to je to nám za to nestojí, aby jsme šli kvůli vám k soudu. My se bojíme pojistky. Tak... Jsme jako americký pořad v tomhle. No. Tak když to tady nejde, tak na mém Instagramu to se taky dá najít. To je taky špatně. No ne, já nevím, jakou máte teď představu, jako. No jak, že by to teď budeme stahovat, ne? Já jsem si říkal, to chci, jako abych si to vzal z Instagramu a že bych to tady ukázal, dej sem tu kameru na to. Jako perspektivně to tak asi bude jednou. No, asi jo. No. Jako bylo ideální zrovna dneska, abyste to tady takhle vysvětlil. No, ale vy jezdíte často do Ameriky, teď jste tam byl taky v rámci té show, že jo, v únoru a to. Prosím vás, co tam, ta korektnost, já myslím, že to je těsně u hranic už úplného šílenství chvílema. Je to jako extrém, protože často to, co tady, jako jak jsme zvyklí spolu mluvit, jakoby více na rovinu, i když se nám to třeba nemusí zdát, tak tam vlastně ten samý jazyk se nedá použít. Protože, tam už to mizí. No, jako tam nemůžu, ani já nemůžu říct černoch, jo. A to těmu jsem se třeba divil, jo. Ale prostě je to tak upjatý. No tohle bych ještě pochopil, jako aby, i když u nás jako tady taky Rom nemůže říct cikán. Ale dobře, já bych si ještě dovedl vysvětlit, že to je proto, že to působí hanlivě nebo co, a že ti, co to nechtějí, by tím trpěli, že někomu to nevadí. Tak dobře, ale jako celkově ta korektnost, která je... Pozitivní diskriminace. No pozitivní diskriminace, ta už dorostla do jako nebývalý míry, ale i to genderová vyváženost. Teďko, že najdou 8 let starý nějaký váš tweet, takže moderátor je napadený, že vlastně je dobytek nebo stáhnou filmu, že jo, Spaceyho stáhli, že před 30 a ty firmy se od vás okamžitě distancujou, nechtějí s váma, takže přijdete o živobytí. V tomhletom Amerika je jakoby postavená v tomhletom na hlavu, no. Ale jsou tam jiné věci dobrý, kvůli kterým tam jezdím. Ale jestli to tak tam vnímáte, když Vnímám, je to jako extrém. Ale musím teda říct, že třeba u toho rasismu, i přesto, že tam jezdím od svých 18, tak jako dlouho jsem nechápal některé ty věci, protože my jsme tady nezažili otrokářství a tyhle všechny věci, takže ono jako já nechci obhajovat, ale vlastně člověk to těžko jako chápe. Musí k tomu mít respekt, ne? Tohle ty jako pozice od nás tam. Ano, a stejně tak chápu, že když nějakou ženu někdo se zneužíval z hlediska pozice pracovní, tak se to nedá zlehčovat. Ale na druhou stranu toho je tolik a ta genderová rovnost a k tomu, že se ohrazují ty jednotlivé skupiny vždycky proti tomu, že jsou, teď máme třetí pohlaví, tam je teda dobrý, že co to... třetí, těch už je? Ne, ale třetí bude první teďko i v letadlech. Aha. A já doufám, že jim udělají toalety a tam já budu třeťák hned, protože... No, tam nebude fronta, ne? Žádná. Tam nebude taková, doufám. Ale ono se pak ukáže, že půl letadla je třetí pohlaví, to uvidíte. Ne, ale tak jako si myslím, že se toho valí tolik, že se pak zapomíná často na tu podstatu a tohle všechno zaplevelí, jak si ten svět a život všech těch lidí, takže pak už je jedno, co, kdo, kdy, kde, hlídá se hlavně korektnost. Já si myslím, že vždycky přijde někdo jakoby s dobrou myšlenkou, jako třeba mýtu na začátku vlastně, aby nebyly ženy v zaměstnání prostě potlačovaný, zneužívaný a tak dále. A pak se k tomu přifařejí nějaký agitátoři, kteří toho zneužijou třeba pro politické záměry nebo pro populismus a vlastně vezmou jakoby tu dobrou věc a udělají z toho extrémní. No, oni vytvoří jako militantní skupinu, která začne hlídat ten problém ve společnosti a osočovat ty, na který ukáže a najde něco a ty v podstatě eliminuje. Přesně tak. No a tak se chtěl vidět, jestli to tak tam na vás působí, jako třeba v rámci televize a podobně, tak dneska musí i v Ostrách připravovat Oscara. Musí, no. Jako já jsem nezažil Oscary osobně, zažil jsem jenom předávání cen MTV a jako ta atmosféra je jako hodně jako hustá, jakože není to úplně pohodová práce, všichni jako něco dělat. Ne, tam se blbě otočíte a ráno vyjde, že jste po ní hnusně koukal, nebo že jste něco někde, nebo jste řekl něco, on to neslyší celý, vytrhne to z kontextu a jste ale vyřízený pracovně na pořád. Je to tak, protože jakmile jednou se to dostane na síť, tak už vlastně jako... Je to diskvalifikace. Dobře, tak oči se vám zdají vykulený. Tak třeba ozobí vůbec nemáme udělaný ozobí. Ozobí? Tak. Nemá dobrý ozobí? Nemá ho dodělaný, nemá horní spodní pisk, on má výrazný káň. Jak pisk? Má zobák. Ne, tady máme zobák, že jo, a tady máme horní spodní pisk, tady z druhé strany. No a to on prostě nemá tam. Tak je to starý, on mu uschnul možná. To je největší pravděpodobnost. No, on byl dobrý, ale ty pisky mu uschly, Tam je spousta technik. No tak jdeme dál. Head anatomy, stability a touch. O tom jsme už mluvili, že tam to je off start. No tak ono to taky blbě drží, tadyhle Tak dál. Potom máme dokonce smell, nebo odor. No, ještě smrdí, tak zkuste ho. Bez zápachu. No to ten prach drží. Prach drží? Nikdo nekouřil v kabinetě? No asi ne, a ten prach to drží, že jako není cejtit. Asi jo. Protože on to tak zatěsní. Jako. To možná, protože už je to tak vyský. No takže odjet dobrý. Tak a potom máme jakoby... Skin element. To máme jakoby kůži. Práce ze kůží. Tak no, máme, to se mi zdá velmi dobrá. Tak něco by se tam dalo zlepšit. Co? Tak skřídlení máme, že jo, hned skřídlení křídel, tady to prostě přesahuje ten preparát. On tady má taky, tomu se říká flanks, jakoby pláštík, tak to by mělo být přes ty křídla. Tak to tam dejte. To nepůjde, to je úzký. No a jakoby, jestli máme ty pernice na těch správných místech na tom těle. Pernice. Tak vlastně má kůži a péra vyrůstají z takzvaných pernic. Aha. A ty se vracejí potom zase, jakoby to taxidermy, anglicky to je taxidermy, takže to je práce s kůží. Když jsem v zahraničí třeba, ptáme se takhle, jako co seš, a říkám, I'm taxidermista, a oni, you're taxi driver. Jo. Takže si myslím, že jsem taxikář, já říkám, ne, já jsem taxidermista, prostě. Taxidermista. No dobře, takže vy si jako moc s tím kánětem spokojený nejste, vy to považujete za ušu z toho ptáčka. Jo. Ty vole, já stají s ním pěstu. Rys na srdce. A jako... Jsem právě zvažoval, jestli to vezmu, protože tam jakoby se dá pokazit hodně věcí. No. Dobře, ale ten člověk vám i popíše, jako v jaký fázi? Tam se to hodně se to řešilo. No. Ten jako rys... Ta srna už je přiraněný. Ne, srna vlastně běžela a ten rys na ní skákal. No skákal, to bylo takže předtím. Držel jednou tlapou ji drží a tou druhou na ní takhle natáhl. Jo, takhle, on po ní jako takhle hrabe ještě. A ona ještě je v tahu dopředu. No, v tahu a ještě má jako ten výraz právě a... To je těžký právě. Vás, jak na to přišel ten, co si to objednával, nevíte? Jako jinak z normálních poměrů? Jo, tak jako... Je spokojený? Jako, jo, tak... Působí dobře? Jo, tak jako řešil hodně detaily, no. To... Jo. U toho orla tam to je jednodušší, že u toho orla to máme zdokumentovaný díky sokolníkům, protože ty lovy s orlama skalníma, takže tam jako fotky jsou, no. Takže tam nějaký... Já totiž jakoby rád vždycky mám nějaký opravdu přirozený foto a podle toho no. Jako z paměti to... No já vím, ale když musíte pak dělat jak rys starýho, nic scénu, tak to takový jako trošku... No. A co máte? No. Normálně to je jako klasika, prostě bažant sedící nebo... Liška, a bažant, proč si nechává preparovat bažanta? Uloví někdo bažanta, chce si ho nechat udělat, no. To je taková, jako, vy asi myslivec předpokládám, že nejste, nebo lovec. Jak jste na to přišel? Že jste se na to zeptal, no. Na tohle, protože jakoby myslivec by se na to nezeptal, protože pro myslivce prostě to je nějaký kult trofeje, se tomu říká, takže... No já vím, co jsou trofeje, no. Tak to vidím v hospodách, ty paroží a to. Tak. A pod tím obědvám někdy, no. Jsou hezký preparáty. Ne, tak dobře, já to chápu, tak trefil, tak má radost, že se trefil a pověsí si tady tu trofej. Tak. Dneska už by to, nevím, já bych to zakázal, dneska to zakážou stejně, že jo? Jako ty pravidla jsou horší a horší, ale prostě... Skončí celý střílení všeho. To je zase jako nějaký, zase tam v tom jsou peníze, že jo, takže já si myslím, že... A jako myslivci samozřejmě musí střílet, protože prostě mají nějaký plány. Já vím, no, kvůli regulaci zvěře. No. Pak by je zase napadali zemědělci, že vlastně neodlovili, že jim udělali škody a oni musí to platit a tak. Říkám, poslal bych vás někam jinam. No. A já tu šimkám. Tam byste mě poslal, jo? Ha? To je od vás moc hezký. Jakoby ke kolegovi bych. Jo, takhle. Nějakým... Tak to se mi ulevilo. Já myslel, že jste mě poslal, ať se vypreparuju sám někde. Ne. A který zvíře? Třeba kolibřík? To je malý hodně, to, no? Na to jsou jako specialisti zase někde jinde, no. A dělají to taky, jo? Taky, no. A to je fakt jako miniatura. To je dobrý na pašování, ne? Nevím, nikdy jsem to neskoušel. Můžu to dát to takhle. Mám pro tebe dárek kolibříka. Pozor, je vycpanej. Ale co bylo nejtěžší? Ten štros byl jako práce dlouho, to a nejtěžší takové jako profesně zvíře. No tak tohle, třeba ten orel s tou liškou byl takový těžký, náročný. A ten orel s tou liškou, to jsme si neřekli ten děj. Jak to tam bylo teda? Ten orel vlastně zápasí s liškou. Je v plném... Jako mladý orel nebo? To byla dospělá samice 6letá. Orlice. A liška? Liška to byla... Běžnej samec. Běžnej samec. Tulák. Tak. Běžnej samec tulák a prostě tam musel být výjev, nebo bylo to v podmínce, že on útočí pařátem ten orel na tu lišku a ta liška má otevřenou hubu do kořán. A on jí tam rve ten pařát. A on jakoby ne, ještě ne, právě, že on ho má roztažený a... Ale ještě ne, ještě ale... Ne. Aha. Právě. Tenhle chlap, co to objednal, tak byl starý. To šlo taky do muzea. To je taky do muzea? U vás si objednávají takhle hodně muzea? A proč chtějí takovýhle výjevy? Tak jako já nevím, no, že se jim to líbí. A to je nějaký normální muzeum? Tohle to šlo do Národního zemědělského muzea. Jo. Hmm. A to už je hotový, ten orel? To už je hotový, to čeká. Tam zajdu podívat. No, jakoby ta expozice není ještě hotová, ale orel už je. Jo, a liška už je taky? Taky. Liška, orel a rys a strnec. To už je hotový. A to všechno jde do toho zemědělství? Tak. No, tak to pak vyfoťte a dejte to na Facebook. Dám, já to tam dám, určitě orel už tam je a strnec bude následovat.